Ono vlastně svým způsobem si člověk může říct, že co jsme přiletěli, to jde jako na dráhkách, protože sice jsme byli asi poslední letadlo, které mohlo ještě v tom počasí proletět, ale dostali jsme se prostě do blízkem. Počasí furt bylo tak jako zataženo a blbě, ale udělalo se krásný okno, který jsme prolezli do lowcampu a pak to vypadalo dál, že prostě okno v počasí, tak jsme dokonce vylezli i do highcampu. A už nám zbývalo prostě přespat jednu noc a čekat na summit day. Už prostě dostoupat tu poslední vzdálenost 800 výškových metrů přibližně, což samozřejmě tak jako není sranda, ale člověk už cítí, jak je u cíle, jak už na to šáhl. No a ráno v 11 hodin zpráva o počasí, která vlastně se každý den aktualizuje z centrály na Union Glacier. A setkali jsme se tam u tady těch informací nepálský horský vůdce Nimal, kterýho asi znají všichni v horolezci, protože to je slavný díky tomu, že za 7 měsíců zdolal všech 14 8000ovek, šéf ruské expedice, která tady je s 11 klientama ze klubu 7 Summits, ale kteří každou byli docela tvrdí. A pak jsme tam byli my, můj vůdce Forest, George, se kterým jsme se dali dohromady a jdeme vlastně ve dvou. A posloucháme zprávy o tom, že má přijít bouře, která bude mít rychlost nějakých 90 km za hodinu. A že tam bouře zasáhne i Union Glacier, takže tam teď potví letadla a veškerý konstrukce a vím, to prostě nerozházelo po všech čertech. A tak jako skončily tyhle ty informace, koukáme na sebe všichni a první pomluvil Rusa, který říká, tady nechci být za těchto podmínek. To když ty to sebe stán, tak nejseš. Tak se koukám na Nima, říkám si, to je chlap, který vyběhl za 7 měsíců, 14 tisícovek, ten se tak něčeho nelekne. Smrtelně vážná tvář a říkal, utíkej mi dolů, utíkáme. Tak jsem se podíval na Foresta, toho našeho průvodce, a ten říká, já jsem zažil podobnou bouři, která trvala 2 dny, měla poloviční sílu. A je to parádní historka do hospody, ale rozhodně už bych je nechtěl nikdy zažít. Tohle má trvat 5 dnů a má to být dvojnásobně dlouhý. Takže pánové, dostanu. A všichni čekáme prostě, až se udělá okno v počasí, protože už tu chvíli docela silně foukalo, do docela velký rád. Tak jsme čekali, a po obědě najednou se to na chvíli sklidnilo, takže všechno zbalit, všechno naskládat, připravit kemp, aby případně přežil aspoň základ toho, co tam je postavený za stany a za zásoby, aby to přežilo útok té bouře. A šli jsme dolů, sestoupit nejenom těch 1000 výškových metrů do lowcampu, ale úplně dolů do basecampu, kde v base to vypadá, že by ta bouře měla být nějakým způsobem zvládnutelná. Takže za jeden den jsme se vrátili úplně na samý začátek. Dneska ráno, když jsme se zbudili, tak máme informace, že bouře by údajně měla už začínat nahoře a nás by měla zasáhnout někdy odpoledne. Takže jsme celý den strávili tady stavěním sněhových bariér a zdí a čekáme, až to přijde, až to narazí. A furt se tak koukáme a člověk furt kolem se vidí, to mohl jsem tam vykoukne nějaký vršek a člověk si pořád říká, třeba je přijít a třeba za 2 dny na tu horu zkusíme dělat znovu. Takže informace v tuto chvíli jsme zpátky tam, kde jsme byli na začátku a je potřeba děkovat, nenadávat, děkovat, protože klidně se vrátím domů bez toho, že bych vlezl na pod Windzone, ale radši se vrátím a nechci zažít takové věci, jako že mi uletí stán ve 100 km výšce a já budu vymýšlet, co je tak nejlepší udělat, abych počkal do konce té bouře. Takže děkuju, děkuju a napětě čekám, jestli budeme mít druhou příležitost zkusit to nahoru dělat. Tolik zdravím z Antarktidy, Basecamp a Windzone.